Ahoj, tento díl putování za jihoamerickými léčivými bylinami Oro Verde je věnován bylince, spíše stromu, který je v domorodé medicíně zvláště ceněn. Představíme si Sangre de Drago nebo Sangre de Grado, česky dračí krev. Jedná se o pryskyřici nebo chcete-li živici či mízu nebo latex stromu stejného jména. Botanicky se jedná o druh Croton lechleri z čeledi pryšcovitých. Zástupci této čeledi jsou typičtí tvorbou pěnivých latexů, v případě dračí krve se jedná o latex lidskému organismu velmi prospěšný. Získává se šetrným naříznutím kůry a voilà, už je vidět, jak tekutina tmavohnědé až tmavočervené barvy nápadně připomínající krev vytéká. V tomto díle si představíme užití latexu v domorodé medicíně. Nacházíme se v botanické zahradě Biokuka, nedaleko Pucallpy ve středním Peru, kam jsme byli pozváni majitelem této zahrady a mým přítelem, inženýrem Raúlem Tayem, se kterým si o této úžasné bylince povídáme. Domorodci Sangre de Drago velmi dobře znají a mají ho v náležité úctě. Latex užívají od nepaměti jak topicky, tedy na kůži, tak vnitřně k moderaci široké škály zdravotních obtíží. Latex je velmi ceněn, hlavně při celkových infekcích organismu, žaludečních vředech, urogenitálních infekcích u žen, zastavení krvácení po porodu a překvapivě také při tuberkulóze. Používá se také k celkové očistě nebo takové rehabilitaci organismu, ale zde pouze v rozumné míře 3 až 5 kapek do sklenice vody. Pryskyřice je velmi vyváženým roztokem s mnoha prospěšnými substancemi. Za výborné výsledky topického, tedy zemního kosmetického užití jsou zodpovědné především alkaloid taspín a polyfenol dimetylcidrusín. V 90. letech minulého století provedli v Belgii studii, která potvrdila hojivé vlastnosti těchto složek při poranění kůže a hlavně podporu zpětné regranulace podkoží a zvýšenou tvorbu nebo podporu tvorby kolagenu v místě poranění. Tohoto hojivého účinku se používá nejen při mechanických poraněních kůže, ale je také vydatným pomocníkem při popáleninách, bercových vředech a dalších obtížích, kdy je porušena kožní celistvost. Vedle dvou jich zmíněných obsahuje také další alkaloidy, dále lignany, tedy polyfenoly, antokiány, taniny a další látky. Tyto společně formují širokospektrý antivirální účinek a vzájemně se doplňují a podporují. Zajímavostí je, že u taspínu byla zdokumentována výrazná inhibice polymeráz RNA a DNA, což znamená v podstatě blokaci přepisu informace viru do organismu, tedy účinek protivirový. Praktickým příkladem užití v praxi může být jeho účinné působení na herpetovirus, tedy virus pásového oparu, ale s úspěchem se používá i u dalších virů, jako například papilomaviru. Tyto vlastnosti byly prokázány a potvrzeny celou řadou studií a již v 80. letech minulého století byly ve Spojených státech patentovány 2 antivirální léky, a to Provir a Virent. K bližšímu objasnění širokého spektra také antimikrobiálních účinků přispěl německý přírodovědec profesor Bruno Wolters z Münsterské univerzity, který popsal přítomnost 2 látek diterpenové povahy. Nazval je korberin A a korberin B. Následně byla stanovena jejich výrazná aktivita antibiotická. Tím lze lépe vysvětlit a objasnit ve vědecké rovině širokost spektra užití, které domorodci znají po generace a spoustu let a přišli k němu empiricky. Od konce 70. let minulého století také probíhají výzkumy iniciované peruánským systémem veřejného zdravotnictví pod názvem S-Salud, zaměřené na schopnosti pryskyřice v boji proti rakovině, tedy k moderaci nádorů. Výsledky však dodnes nebyly v plné šíři zveřejněny, nicméně celá řada dílčích publikací odkazuje na podpůrnou roli dračí krve v léčebném protokolu, ovšem v kombinaci s dalšími bylinami. Příště si ukážeme způsob pěstování a šetrné těžby pryskyřice v hájích domorodých komunit hluboko v peruánské džungli. Takže brzy na viděnou.